Vítejte tady s Vichenzí a dneska tady mám Vintyho. Ahoj Vinty. Čau s Vichenzí, co tu dělám, kámo? Já jsem že zahrál na Quadplay a najednou jsi tady objevil ty, ok, takže ty chceš jít bridge? Ok, já luču rozdrtit jak nic. A dejte odběr a like. A jestli chcete mít, a jestli do 24 hodin dejte odběr a like, nebo vás zabije mačka Jacky. Ne, o fyzimu nebudem dneska radši mluvit. A dnes, jestli chcete, aby vám Vinty se střel video, dejte... Já mu jenom pinčuju! Teda, ať říct, mám se velice krásně, jo, mám ráda verky. Jakoby, co si o sobě jako myslíš? Kámo, jestli mi tam skočíš, tak já ti sežeru tvýho psa! Cože? Já jsem si říkal. Ne, to bych si nedovolil. Ty mi nebudeš zabíjet mýho retrievera. Já ti to vrátím, celý tvůj život. Je to život? Víš, co mi říkala včera mamka, tvá mamka na obědě? Cože? Že jsi neudělal domácí úkoly. Sorry. Ok, ale teď ti narazím! Kámo, kolik ti zbylo? Ty jsi měl tak jedno srdíčko. What the fuck? Kam pojď, či ty když dorazím, bum! Kde seš? Kam, ty máš určitě nějaký cheaty, ne? To takhle nehraje, legit hráč doslova. Takhle jenom Activex, což je jako jeden z nejlepších hráčů na světě. Neopne! No. Okay, lidi, pokud si lidi myslíte, že má svýho cheaty, tak dejte like. Jestli myslíte, že používá Kelauru, tak dejte odběr. Jo. Dobře, tak asi tě přiznám. Máte 3 sekundy na to dát odběr a like. Tak asi tě přiznám teda. Mám Kelauru, ale nebojím se ji skrývat. Ne. Lidi, ale prosím, drvené. Dej mu ban, prosím, drvené. On pokouže jaký Lauru. Ale to nevadí přece, budem kamarádi bez toho. Já ti můžu vyhrát nějaký uhac rany. To je to kamarád? Ne, já tě nalásím. Ne, neskákej tam. Aspoň fajtí, když už, tak kam, ach, já se budu stěžovat k, nevím, že jsem, já nevím. Víš, to já jsem měl skafold. Že jsi to zněl? Co jsi měl skafu? Skafold, jak jsem postavil za svou zeď, víš, jako, že ono by to... Kámo, ty nečítu, já viděl, že cheatuješ, ty cheatré, jeden. Zasraný. Cože? Mimochodem lidi za přesně 24. Mimochodem lidi přesně za měsíc budou Vánoce, takže dneska je 24.12. teda 11. Takže by měli dát všichni like, že jo? Jo, přesně tak. Počkej, koliká je ty dneska? 15. Dneska je 15. OK, skoro jsem to klačnul, ale jo, ty hraješ normálně skoro jako Activex, akorát Activex toho neměl cheaty, Activex je jeden z nejlepších hráčů. A jestli tě... Ach, ty jsi mě zase schodil, OK, chcípni, tak ale už chcípni, ne, ty, hej, chcí... Já vím. Ale pěkně jsem to sejmoval, co by ty? Ne, samozřejmě, to má kampaň! Krás, to byl kombíčko. Hit. Počkej. Lidi, vyhrál jsem, jo, pokud si myslíte, že to bylo právě, tak dejte odběr. Tak jo, tak čus.